Ale to nemá ani pusy. Ne, nevadí. 9, 10, 11, 12, 14. A nebo, jak moc dalej to má, Marku? Desítka ještě. Co? No, povídej. Je tam ještě někdo, kdo neslyšel? Ještě 9, 8 a 7. 7, 8, 9. Já jsem 14. Teď už jsem tě zkoušel 15krát, 14. Ne, ne, 2krát. Dobrý večer, přátelé. My jsme si pro vás dneska připravili skvělou třídou divadelní vystoupení, které jsme nadskočovali zhruba měsíc. A já bych vám ráda o něm něco řekla. To představení vzniklo opravdu spontánně a bylo postaveno na myšlenkách a zkušenostech a nových poznacích dětí. My jsme nejdřív přemýšleli, jestli na to nějakou klasickou, aby to bylo jako složitý a úžasný a dokonalý. A pak jsme si řekli, že bychom se to vůbec neužili. Takže jsme nejdřív vymýšleli vůbec téma, kterým se budeme zabývat. A tím tématem byl život v budoucnosti, který nakonec vyhrál. Takže když jsme měli tu myšlenku, tak jsme zjistili, jak vlastně práce dá ještě vymyslet. Co všechno bychom vlastně o té budoucnosti chtěli vědět? Jak si představujeme, jaká bude, co se bude dít nám, co se bude dít kolem nás. A napovedli jsme si různé oblasti, které by se nám líbily. Tak podle toho, co toho zaujalo, jsme si vydefinovali, nebo řekli takové čtyři základní témata, kolem kterých se pak bude naše celé vystoupení točit. No ale protože tohle má být zároveň takový vánoční, předvánoční večírek, hezké setkání, říkali jsme si, že bez písně by to nebylo úplně ono, tak jako předskokán, významná každá kapela, významná, že každý těmi jiný soubor má předskokany, tak my máme taky předskokany. A děkujeme tímto Báře a jejímu pobornému pěveckému sboru, že vás tady ještě 10 minut předtím, než my začneme s naším vystoupením, oblaží svými písněmi a svými lásky. A prosila bych vás, až potom budeme mít to vystoupení, nebo i teďka, když se budete chtít smát, prosím vás, smějte se. Když budete chtít tleskat, tak zatleskejte. Když vám něco přijde opravdu jako komického, nebo uvidíte, že naopak se něco nedaří, tak si jako, tak jako zatlašte, jako, že to super, jak se to jako zadařilo vyřešit a tak. Že ty děti dneska v poledne poprvé měli na sobě ten bor a poprvé si to vyzkoušeli a museli jít rovnou na ostro před svými spolužáky. A já jsem jim strašně pyšná na to, co v ní zvládlo. A je tam spousta krásných a zajímavých momentů. Takže doufám, že se užijete. Vás tady vítám a mějte krásný večer. Pásli jsme ovečky v jedné dolině a v takovým půšťu v malé březině. Ovečky jsme potratili a sami jsme zabludili až do Betlema. My jsme tam přijeli, tam pak nečkali.
asi bychom vám rádi představili známou koledu. Myslím, že poznáte, když poznáte, můžete se připojit k nám, že se vám bude těch, když se vám bude těch. Byla cesta, byla ušlapla. Je plná
Máme do budoucnosti. Je tam někdo? Je tam někdo? Oh, wow! On staví! To jsem ani netušila, že je vás a bude vás tady tolik. Chtěli byste vědět, jak se jmenuji? Já jsem investigativní reportér budoucnosti. Já přicházím z doby, kde jsme vyřešili všechny genderové stereotypy související se stářím s tím, že všichni začali nosit bílé vlasy. Tím už nepoznáte, jestli je někdo mladý, starý, každý prostě dostane případně paruku, chudí obátený. Kadeřníci mají málo práce, je to prostě jednoduché, jednoduché. Všechno chceme být jednodušší. A my, tak jak jsme byli za těch dávných časů, možná ještě takový lidi pamatujete, co žili v té minulosti, co dělali ty svátky vánoční, jaké dělali a co ještě dělali rukama. Tak někteří objevili, že když budu dělat hodně hlavy, nebudu si já rukama. A jsme se dostali do dnešní fáze, ale to vy uvidíte, že zase přemýšlíme, jak bychom těma rukama mohli dělat. A dělá nám to velké práce v hlavě a starosti. No a protože ti naši vědci hodně myslí a vymýšlí pořád nějaké zjednodušovala, tak my tady máme i možná nějakého kolegu vědce. Máme tady máme to kolegu vědce, no přivítejte ho za náš podcast. Já jsem si vás dneska pozvala do tohle pořadu, protože tady vysíláme pro nějaké diváky smrtnosti z našich časů. A rádi bychom jim představili to, jak vlastně dneska žijeme a co vy vlastně vynalézáte. Jak to dneska u nás vypadá? Tak co jste nám přinesli? Já jsem vám přinesl ukázat dva roboty. Mm-hmm. Tak třeba tenhle to vás uklízí. Když třeba něco nechcete uklízet, posledněte vám to po vás uklízí. Mě to on jezdí takhle po tom bytě. To si pamatuji, to je moje pra babička vyprávila, že měli takový děsně moderní kulatý, že jim to jezdil všude pod postelem a že to vlastně jako mělo být. No a za moc to nestalo. A tohle jsou ti dvázi skřídci, co si ti lidi tak dlouho přáli. No, ti lichožrouti, co jim žrali ty ponožky, no tak to je dobré. Tak teď aspoň víme, kde se to bere. A to je hezké, to je skladné. A tohle tady, co jste nám přinesli? Tady skladná dělá různé nápoje, nejčastější je káva. A takhle sobě to udělá tu kávu, tady do toho máte blíje a taky z toho zase pijete. Jo, tak můžu si to zase půjčit. No to není to výhodné. Vidíte, tak a v tomhletom malinkém, 10 cm velikém, máte teďka takovou nápoju, žádný takový, no tamhle ta fotka, jak máte, vidíte, je to takhle velký, tak jsme to do takové krabičky malé už dneska dostali, že se to tam vejde. A každý má individuální hygienické maliničko, to je opravdu výborná záležitost. Ale s náma tu dneska měl být ještě kolega zdravotník. Co se stalo kolegovi, biologovi? Onemocněl. On to zase zkoumal sám na sobě. To se omlouváme. Oni jak ti lidi prostě nechtějí jako přemýšlej hlavou, tak když mají potom jako poskytnout být i tělo na práci a výzkum, vidíte, tak zdravotník sám sobě musí prostě být tím materiálem. No tak každopádně my vám děkujeme. A chtěli jsme se ještě zeptat, vymýšlíte také něco pro vesmírné lety, protože dneska v budoucnosti, že jo, pořád se o tom mluvilo, fakt jenom někam lítá. Co je třeba nejnovější věk? Teďka jsme vynalezli takovou věc, aby se dalo prolétat černou dírou, aby se vám nic nestalo. A právě teďka se jede takový příběh udal. A jestli chcete, tak se na něj můžu podívat. Na to mě minulo. A nemohli bychom si to tady teda přehrát, já bych měl bych nějakou inspiraci. No tak pojďme, tak se podívejme na tu zajímavou záhadnou vesmírnou výpravu. Píše se rok 2220 a objevy a vynálezy jsou úplně jiné než dnes.
dokonce i každodenní život se změnil k nepoznání. Dnešní rakety jsou silně vybavené proti jiným formám života na jiných planetách. Skoro nemůžou ztroskotat, a proto už nikdo netočí tragické ztroskotání vesmírných raket. Ale to jsou jiné příběhy. Dnes budeme mít příběh a dění jedné z největších průzkumných letů v historii. A už v roce 2220 parta kamarádů sní, že proskoumají vesmír. A jak sněli a sněli o tom, že proskoumají vesmír, tak se jim sen splnil. V roce 2221 je NASA požádala o let na průzkum vesmíru s raketou a po 2222. Oni jejich požádání přijmuli a tak jen o rok později letěli. A datum 22.2.2222 se tříčlenná posádka a bylo 2222 o členech. Matthew, nastoupila do rakety. A už se letí. 3, 2, 1, jo! Už letíme. Ale neviděli, že sákne černá díra. Potom v černé díře. Já už jsem já prostě měla tak hustý ten skok. Au! A pak se rozkotali na planetě. Všichni byli v panice. Ne, budeme tady pomoct! Prosím, dáme palivo! Ne, to ještě horší! Dokud člen posádky Matthew nezjistil, že je tam Wi-Fi. Je tu Wi-Fi! Jo! My tu je Wi-Fi, jo! Gondor, chytráku. Stále psal neznámý člověk na Quakeru. Ale pojď se tak někdo píše, to jo. Není strana naší vesnice, to je krávina. Blbost. Ignorovat. Až po několika ignorovaných kvíkách na Quakeru, tom zjistil, že z těch vesnici padaly. Ježiš, jako já stojím na vesnici. To bylo to má. Padovický vevesanec jim nabídl jakoukoliv pomoc, kterou potřebují jen proto, aby odletěli. A v tu chvíli uviděli palivo. Kluci, koukejte, tady je palivo. Jo! Zeptáme se, jestli si nemůžeme to sečučit. A padovická jim kousek nabídla, ale řekla, že si nemůžou vzít vše z jejich jezera. Pošla, když jsme měli na to vzít. Ale zjistil, že to nejstejné palivo jako jejich. To není naše palivo. Ale najednou... Oh, ty krávo, kluci, tady jenom má nekráva, která bojí palivo, koukněte se. A taky jednoduše pomil jako krávo dojící palivo nebo i krávo palivku. No, mě se nechce jíš. Já jsem to nikdy nedělal. A taky podojeli. Nalili palivo do rakety a krávo palivko vzali sebou. Pak nesmí vzít. Ne, pojď. Dobře, tady. Maloš ty. Pozor, tada. A tak odletěli. Mare.
To je další objekt, který kdy krása objevila. Jo, jdeme domů. Proč tento druh krám se přizpůsobí, co ty více lidé chtějí na bandě? Co jsou sladkosti? A už jsem tady zase. To bylo co? Jsem to viděla, jsem říkala, jak je možný, že tohle mě je takový skvělý investigativní novinář, to je úplně proletělo. No asi červená díra. No. Já prostě, víte co, já ty vědecké objevy mám ráda. Jo, ale tohle je taková ta live show, ono to letí, teď se neví, jestli se vrátí, je to nadlouho. Není to úplně to ono. Ale, nakonec vám musím říct, teda zjistila jsem já. Kráva Palifrus je velmi dobrý, je jedna firma na čokoládu. Víte? A víte proč, proč ta kráva začala čokoládovat? No protože to vy už jste se dověděli a to už já jsem se také nastudovala v těch epikoncerích slavných. To, že když se na tu zemi importují nějaký exotický organismy, nějaký biologický, tak oni samozřejmě chtějí být hrozně vstřícní, chtějí nám pomoct, takže nějakým tím telepatickým smyslem přijdou brzo na to, co my potřebujeme. A co my potřebujeme? Tuky a cukry. A když je nám blbě, co potřebujeme? Tuky a cukry. A když je nám hezky, na co jdeme? Na čokoládu. A když je nám hrozně, tak co si dáme? Čokoládu. A hledě nám zase dobře. Vidíte, jak ta kráva byla nakonec užitečná. Dokonce se stalo, a vy to uvidíte později, že někteří lidé na ní získali závislost. A to prý bylo za času vás prapředků prý. Taky. Ale aby jsme se nebavili pořád jenom o těch nehumánních věcech, tak já mám dneska pro vás, ještě jsem pozvala jednou naše odborníky, protože oni umí kromě těch neživých robotků vymyslet i humanistické, takové humanoidní robotky. Pane Jonáši, pojďte dál, pojďte. Přivedli jste nám svoji... O, ta je krásná. Je, přivítejte tady naši robotku. Můžete nám prosím o ní něco říct? Já vím, že tohle je ten nejnovější model, který už vypadá opravdu jako člověk. No, ten prostě už jasný, můžete nám ji trochu popsat, co dělá, jak se má, tak to. Toto je učitelka a ta učí ve škole místo učitelky, aby všichni měli pohodu a ne, aby se mohli flákat. A tady ovládá se hlasem, anebo se může ovládat přes počítač. A přes počítač to ovládá nějaká matka, která doma si vezme počítač a ovládá tu... Takže ručička na ještě pracujeme, ale jenom tak už. Tak už, tak už ne. Tak už ne, že jenom tak. No a prostě na tom matka třeba robočila to tej... Nějaké úkoly. No. Dobře, a jak se třeba, když se ovládá hlasem, mohli byste nám to ukázat, že by třeba šla sem, a to se sem. Umí to? Robočinelko, pojď sem. Jo. To je hezký. A co? Pojď sem. A pozdravit třeba, to by taky bylo? Pozdrav diváky. Ahoj. Teď mi musíte závědět, že si nemůžete jako podívat, jo, ale sáhnout si, no úplně jak živá, ani nemá čudlík, no ale teda, já rozumím tomu, víte co, vy jste tady poprvé a mě jste skladné robotky, ale tohle mi přijde trochu neskladný, prostě pomocník do domácnosti. Toto normálně takhle vypadáte. Zacuj, ježiš, to je skvělý, tento pomocník si
se vám hodí do každé domácnosti. Můžete ho zasouknout pod postel, postavit za skříň nebo za ledničku, vzít si ho sebou do kufru místo rezervy. To vám půjde samo. No tak my vám moc krát děkujeme. No ale porozuměla jsem to, děkujeme vám za návštěvu. Naschledanou, naschledanou. Já si tady ještě pokudnechám tady krásnou dobočku. No a vy jste možná porozuměli tomu, že takovýto robotci jsou dneska používaní zejména v domácnosti. No jo, ale víte vy něco o tom, jak my dneska žijeme? Takový běžný den, co děláme, jak se máme? No a to jsem si přesně myslela, takže já jsem vám se pozvala specialistku socioložku budoucnosti paní Valerii. Dobrý den, přijďte jít mezi námi. Něco o tom, co se dneska děje a jak vlastně takový náš běžný den vypadá. Dobrý den, přátelé. Vítám vás na mé krátké přednášce na téma běžný den v budoucnosti. Pro nás je to samozřejmě přítomnost. Takže jak se dnes lidem žije? Začneme třeba, jak probíhá náš běžný týden ve všední dny. Celkem jich máme 5. Se lidé musí věnovat volnočasovým aktivitám, prostě relax. Chodí sportovat na masáže, do divadel, čtou si, sledují televizi, kecají s kámošema. Ale hlavně nesmíme pracovat. To je důležité. Nepracovat. Ne. Proč? Jak už jste viděli, dřív máme dnes i doma, i venku, prostě všude mnoha robotů, malých i velkých. A ti mají za úkol dělat tu práci za nás. Chápete? Věk robotizace, ne práce. Tak proto musíme mít hodně volného času. Když se prostě musíme zaměstnat něčím jiným, aby totiž ti roboti pro nás vůbec něco mohli udělat. Dělat nějakou užitečnou práci a jít do školy, tak můžeme jenom o víkendu, tedy 2 dny, hrůza. A tak se nedivte, že se na to dospělí i děti vždycky tak strašně těší. Hurá, jupí, konečně se můžeme jít učit něco novýho, a ne se jenom válet. Děti rádi chodí cestou do školy přes obchody, kde pracují jejich rodiče, aby si užili nakupování. Běžně totiž všechno do bytu taky vozí roboti nebo automatické zásilkové služby. A tak už nepotřebujeme ani žádné peníze a platíme jenom barevnými kamínkami, aby byla vůbec na světě nějaká legrace. No, ale děti to taky ve škole někdy nebaví. Víte proč? Ve škole už neučí dospělí, ale profesionální roboučitelky. Úkoly jim zadávají sami rodiče, buď maminka nebo tatínek, kteří se střídají ve učebních službách. Taková maminka potom o víkendu musí zůstat doma, nesmí jít do práce a ve svém volnu posílá přes počítače. Když nějaký jiný rodič chce své dítě něco naučit, stačí za tou maminkou dojít a ona pošle účeskaz. Tím jsme dosáhli úplného a dokonalého individuálního přístupu k učení a dětem. Super. Tak a my teďkonc máme příležitost se na takový víkendový den podívat. Děkuji. Děkuji. To se něco zdraví, hodila jsi. Co to je? Když nevíme, co to je, tak proč to jíme? Promiň, ale tohle fakt jíst nebudu.
Oblečte se a jděte do školy. Maria. No jo, už jdeme. Tak jo. Musíme zase tam. No jo, roboti jsou dobrý, ale jídlo tam má strašný jako dom. No jo, kdyby tam měli tak něco užitečného. Užiteční jsou ti roboti, ale někdy taky ne. Malý dě mám. No jo. To nám to zase ubíhá. To teda. No to teda ne. Ještě to je pěkný kus cesty. A co si chce skoupit? Jsme tady. Jsi robota. Ahoj, tati. Ahoj, mami. Já bych se chtěla robota posluchače. Ve. Ne. Ježišmarja, to zase bude trvá. Jo. Děkuji. Já si vezmu nějakýho toho třpitku. Já mám nějakýho robota, který nemá ani jedno oko. Jeho robota nic nějakého sestavit. Hele, dneska by tam měla být nějaká nová učitelka. To jo, no. A jaká? Vsadím se, že ta minulá byla lepší. To je. To já jsem věděla, co říká. No to teda. No jo, už to budeme. Ježišmarja, a co myslíte, že se jako dneska asi bude učit? Zase to kumfu. A vy jste věděli roboty, to je příšerný. Hodně, ale divný je, že to Altairu baví. No, to jí to teda baví hodně. No, jsme taky. Jsme tu bez vás. Konečně. Klasujím se. Čau. Ahoj, Altairu. Ne, já jsem vaše nová robotiča. Protože se vaše stará robouča opila čokoládou od krávy. Jmenuji se Emilka Ulitová. Dobré ráno. Tak, Emilko, naučte si stavit roboty. Budeme si stavět roboty. Ježišmarja. Prosím vás, já bych potřebovala, abyste mi dceru naučila něco vám, ona to vůbec neumí. Dobře. Učte se o Vánocích a tam je jedna, se to musí naučit nazpaměť. Tady máte jednička s matičkou, jednička s šroubkem, jednička s matičkou. A to myslíte, že se to učit tady dám? Tady máte ještě. Buď ticha. Budeme se učit o Vánocích. Víš, jak to stavila okolo? Ano. Vánoce jsou robotní zvyk. Jednička s matičkou. Ano. Vánoce se slaví 1. dubna. Jednička s šroubkem. Velký postromeček nosí Superman. Jednička s matičkou. Ano. Na Vánoce padají z nebe šroubky, matičky a kladiva. Jednička se šroubkem. Altairo, pojď sem. Tady máš speciální úkol na učil na spomně. Jo. Se budete učit kung fu. Budeme se učit kung fu. Budeme se učit kung fu. Konnichiwa. Hoja, ujdu. Pipa. Budeme se to? Ano. Radši se na to sedám, matičky. Nemozím. Snaja.
Konnichiwa. Hiya. Emilko, rozdej svačinu a ukončí školu. Takže k tý svačině to bude. Ovoce, co je jiného? Jo, hej, konec školy, tady máte svačinu. Byl jsem, ahoj. Ahoj, co to je? Ahoj, školy, jo. Tady, kterou to tady nemůžete dodávat něco jiného, než máme doma? Co to je? Ahoj, jsem to zase kapabura nebo co? Chtějte nějaká houba nebo co? Ale to je? Ahoj, ale doma. Tohle jsem měla. Já taky. To jsem měla. Jdeme domů. Rok ahoj. Robote, se. A hezký Vánoce. Na shledanou. Jo, to taky. Ahoj, ale je. Řeknu teda dělat takový novinářský průzkum, jo, a anketku ještě takhle na ulici, jo, když vám dají akorát prostě tady pěknou čepičku a já zapomenu, že jako to jednorázové oblečení na celý rok jako má nějaký ty mouchy svoje, že jo. Já jsem teda se rozhodla, jako správná investigativní novinářka v čase Vánoce, že se budu věnovat těm starým tradicím. Protože hrozně ráda jím, tak jsem se rozhodla, že se podívám, co jedli lidi dřív. Tak jsem se zase podívala do těch encyklopedií a zjistila jsem zajímavou věc. Dřív lidi jedli třeba brambolový salát. Tak jsem si to objednala. No a teda, když mi přišlo tohle, bramborový salát, tak jsem zpočátku nevěděla, jak se to pojí, jestli takhle. Bramborová salát. No. A hlavně jsem neporozuměla tomu, že to jako všichni na ty Vánoce chtěli. Protože to byla jenom součást toho, že k tomu každý musel mít řízek. Dobře, objednám si řízek. A to, co mi přišlo, to vám už ani ukázat nemůžu, ale musela jsem si to vyfotit. Protože u mě se objevil řízek. A byl tak pěknej, lipovej, hezkej. A říkám, doteďka mi vrtá hlavu. Proč ho jako měl mít každý svůj? Zase na druhou stranu říkal, že na Vánoce se scházeli jako všichni, že to bylo hodně početný ty večeře. Tak teď už to jako rozumím. No, ale jako, jak se říká, lidi si na něm často smusli. No, šla jsem tady do ulic, nahla se. A nyní čekám, jestli náhodou nepotkám nějakého zajímavého návštěvníka a vidím tady, že právě se ze školy blíží nějaký student. Dobrý den, slečno. Jdete domů? Ano, jdete domů. Aha, a co takhle v čase Vánoce jako děláte třeba? A co si to vůbec nesete tady? Ale domácí kolo těch Vánocí. Vy jste dostala domácí kolo Vánocí? No. Aha, a co o nich ještě nevíte? Já tady jsem vám už řekla dost od toho, co jsem zjistila. Já moc o nich nevím. Aha. A to jste dostala ve škole, ale do školy chodíte ne, takže jo? Co, no. No, to víte, když na to máte jenom ty dva dny, no, tak no. A teď si vás musíte jít válet domů, no, já to jako chápu, no, to je strašný. No tak víte co, já vás nebudu zdržovat a pojďte a ať máte krásný ty vánoční svátky. Ahoj, ty jsi předlečný.
opravdu musím. Mámo. A nebo odnečí se objednáme to jídlo. Dobře. Mámo, tady je nějaká polívka, nějaká porková, nebo co to je. Jo, a teď je tady nějaká horká čokoládka, co to asi je. Čokoládu máme, ale teda horkou jsem ji nikdy neviděla. Je možná nějaká rozteklá, nebo to je něco takového. Tady je nějaký salát, co to je. Tady je nějaký řízek. To už mi říkala i ta paní, co to je. Asi to je jediný normální jídlo, který se mi říká. Já si taky objednám ten řízek asi, protože nám je stěn. Nic jiného nevíc. Mám se teda čelit. Jo, musíš. Je to tradice. Takže taky si čtu příběh o Ježíškovi. A teď jako ty. Marii a Josefovi se narodil Boží syn Ježíš Kristus. Co se narodil? Vyletěla na nebe raketa, raketa Ježíšovým rodičům ukázala, kde je hotel, který se mohl ubytovat. Do hotelu přijeli na rozbitém traktoru. Když Ježíš rostl, tak učil lidi uctívat Boha. No ale některým lidem se to nelíbilo, například prezidentům a jiným vladařům, no a ti se ho snažili zabít. Ježíš měl 12 učedníků a jeden, ten se jmenoval Jidáš, ho zradil a udal za peníze těm vojákům a ty ho ukřižovali. A pak dovolil Marii, aby ho že pozbyla a po třech letech stal zmrtvý. Tak hodně. Tak já ti přeštěji, jak nás učil ve škole, jo? No. To jsem na to zvědla. Marie Montessori se narodil s Petrovem Milsen Harry Potter. V noci se Harry Potter narodil, byla obrovská bouřka a zapálila hotel, ve kterém byl. Všichni zemřeli až na Harry Potter. Harry Potter učil lidi žít v souladu s Petrovem. To se nelíbilo komunismu. Večer umrl Harry Potter na jistým početníkům a řekl, že tuto noc ho jeden tím tři krátce a jeden ho vydá komunistu. Zdravte, jak je to naši to? Na papu. No tak, možná už nám se vezli to místo. Já bych se každý měla, já navíc musím napsat to mě Ježíškovi. To je pravda. Nebo o tom Harry Potterovi, jak to říká. Pořád, ale tady mám to těch dát. Ty tady jsou nějaký knížky, nebo co to je asi. Teda tady jsou nějaký sluchátka. Jo. Dobrý den. Ty zahmezete to jídlo, že? Ano, za mě to bude 190 a za vás to bude 170. Prosím, mám peníze. Děkuji, nechte si chutnat. Jo, co to je za jídlo? To vypadá jak z papíru. Já tady to vypadá nějaký asi salát, oni se asi spletli a dali nám něco jiného. Fůj, koukejte na to, to je jak z papíru. Já to budu vyhodit, to jistě nebudu. Já si tak mám. Ne, počkej, nejde to toto. Z toho okna. Je to blbost. Ale není. Je to blbost. Musí se to vyčítit. Jo. Tam je zase s tím střílení. Od jenom střílit a střílit a střílit. To se umí na ty plátky. Když tam jsou, když se člověk Ježíšek to učil, tam to bude ten Spider-Man.
Já jsem si těho robota. To už jsou nějaký korále. To já si taky třeba robota, a to mám mít taky sluchátka, nebo co to je. Asi jo. Že brand. Jak se to asi dává? To se dává na bok nebo kam? Nebo se to dává na ruku jako kamera? Jsem unavená, a už půjdu spát. Pojď taky. Já ještě ne, já budu ještě cvičit kung fu. Ocitáme se na ní 50 let poté. Blíží se rok 2500. Vzduch je smrutý a prostě jsem výpalý. Zelenej, barevnej, šedej. Jak vždy, voda je špinavá tak, že se nedá pít přímo. Mnoho peněz se vynaloží na to, aby pili vodu filtrovanou, přímo z deště. Díky těmto skvělým podmínkám se umírá nejméně o 20 let dřív. Takže ale to přestalo řešit problém s přelidněním. Skládky ale časem začalo být tak přeplněné, že už nebylo žádné místo, kam ház odkládat. Všichni začali vyvázovat věci z okna na ulici, takže brzy zakolabovala i povrchová doprava. A všichni začali jezdit pouze podzemními dráhami. A právě v této chvíli jsme jednoho zimního rána zastihli v jednom domku na okraji města i rodinu Rubišovi. Táta byl předtím hrobník, ale časem zvěděl povolání a stal se z něho popelář. Možná se ptáte, proč? Vzniklo to z nouze. Město nemohlo najít další prostory pro ukládání odpadů a tak využilo hřbitovu, který bylo všude plno jako náhradní plochy. Ve městech a na vesnicích, kde to mladí protestovali proti tomuto způsobu starší generací, která ještě ctila tradice. Noví politici ale dané situaci nebránili a tak se v průběhu několika desetiletí situace velmi zdramatizovala. Nikdo totiž netušil, jaké biologické procesy se mohou na hřbitovech a ve starých hrobech odehrát. Lidem totiž přestalo vadit, že nevidí oblohu a nechodí ven, protože trávili většinu ne buď pod zemí, nebo ve svých domech. V práci za ně odvedli roboti AS, doručovací služby, které využívali znášky, takže půlční nepořádek ani zápach nevadil. A právě v jedné takové rodině, kde spolu žijí táta Popeláš, matka, tři dcery a babička Altaíra, se nyní ocitneme. Pokud pamatujete dobře, Altaíra se ve škole zajímala archeologii a kultu a s těmito svými zájmy neustala po celý svůj život. I nyní, společně s nejmladší vnučkou, se každý den aktivně zapojuje do boje za ekologické smýšlení lidí. I když šance na procit lidí je velmi malá, je tedy pouze otázka času. Pozdě!
To nebyl střih, je to doopravdy. Polička má pravdu. Protože jsem chtěl taky vypravit Franka, kde bys to nakecala. No, je málo. Určitě. Je, to budou ty baterky do toho ovladače. Je super. A ty už to nechci. Něčeho takového by si přece legraci nedělali. To je jasný. No právě. Že jsem se tu narodil. Ne, taky prosím. Fajn, je to tvoje rozhodnutí. No, moje. Já se s tebou Pepíku hádat nebudu. Jo, měli jste jít věřit, je to stejně jak s tou matikou. Nikdy neposloucháte, fakt to takhle dopadne. Matiku se nepleč. Jdě dostaně i kýkla. Promiň, že jsme ti nevěřili. Jenom se s náma podělal ty zásoby. Já jsem ti se s náma podělal, ale teď pojďte. Já se to zabarikáduji. Kačku na tebe. Utíkají nakonec města. Podle mapy, jak řekl reportér. Agent Street se to šel zlubit, neopovídá tomu, co je na webě zakreslené. Venku nebyli už přes 5 let. Předtím to bylo město. Teď je dál smetiště. Mají to jít lesem, ale kolem z nich žádné stromy široko daleko nejsou. Tak jen řeky, podle které měli jít, jen vyskole koryto. A na dvě korita se pomalu kostřejí. Nechápou, jak se to mohlo tak rychle stát. Města už jsou jen prostě. Když se dostala prodírat od parku. To byla jen tmavá a špatně se dýchá. Všude se víří prach a špína. Na zemi nevidí žádnou trávu, jenom usanou hůz. Ačkoliv je bílý den, skoro nevidí na cestu. Přece mají ještě velký kus cesty a neví, jestli to budou moci ještě vydržet. Bojí se, protože zombie můžou být klidně nedaleko od nich. Mají hlad, ale ty odpadky jednou ten. Já už jsem unavená. Já taky. Já už nemůžu, jak se jídlo. Mě bolají kolena. Jak mi to jít? Vidíte, jak jste čuňata? Mám tady jednu konzervu na den. To je si dá jednu žíci. To má být. No. To si nedám. Mě přišla kůj, klidně si to. Ježiš, to bude zombie. Ježiš, Maria, to je zombie. I tohle může být jeden z příběhů, jak to může dopadnout, pokud nebudeme řídit odpad. Samozřejmě rozhodnutí je na vás, ale jen otázkou času, za jak dlouho se stane podobná nebo dokonce horší pohroma. Pokud nechcete, aby se stalo něco podobného, přijďte odpad. Jak to budeme slavit? Co si budeme pamatovat? Nevíme. Ale protože se budoucnost je vzdálená, a my si ji můžeme vysnít a můžeme podle toho, jak bychom chtěli, aby byla taky dělat mnoho pro to,
aby jsme měli možnou krásnou. Tak necháme i na vás, abyste si o tom, jaký bude život v budoucnosti, nechali zatím jenom zprávit. Ale co je moc důležité, je, jak se cítíme dneska. A že žijeme přítomností a že nás baví dělat to, co děláme. A my vám tedy dneska večer té přítomnosti přejeme všechno krásné a úžasné. A na závěr našeho vystoupení máme pro vás takové malé překvapení. Které vás doufám, dobře navadí teď i budoucí. I just want to
my vám moc krát děkujeme za vaši účast, ale protože budeme muset do 7 hodin vyklidit tenhle ten sál, tak můžeme teďka s vámi, kdybychom rádi, a ještě bychom s vámi rádi strávili pár minutek, tak budeme rádi, když si známe tu písem, když tady zpíváte ještě jednou, a tím se rozloučíme a my vám popřejeme krásné Vánoce a šťastný nový rok a vůbec. Teď jste všeho, jo? Jo?